Centrální nákup Plzeňského kraje je příspěvková organizace zřízená Plzeňským krajem především za účelem centralizovaného zadávání a administrace veřejných zakázek. Stará se, aby se veřejné zakázky realizovaly profesionálně a aby byly dodrženy předpisy a zadání zadávacího řízení. Letos představujeme 442 veřejných zakázek v celkové hodnotě 11,5 miliardy korun. Tato akce je určená výhradně dodavatelům, je to jednostranná akce, kdy představuje Plzeňský kraj všechny veřejné zakázky a je to pro dodavatele, aby věděli, co je v letošním roce čeká. Představení veřejných zakázek Mid Bayer se vždy vyhlašovalo online na webu centrálního nákupu, ale letos se zkusilo vyhlášení naživo s přítomností dodavatelů. Setkání proběhlo v prostorách Techmania Science Center a zájem byl enormní. Poprvé je takto fyzické, vždy jsme natáčeli pro dodavatele takzvaně to studiově. Dnes se potkáváme s dodavateli, já jsem moc potěšen tou velkou účastí a myslím si, že to je velice důležité, abychom my jako Plzeňský kraj v té podobě centrálního nákupu komunikoval se zadavateli a ty vlastně věděli, co mají v těch následujících měsících a letech od Plzeňského kraje jako zadavatele očekávat. Oblast stavebních prací představil Michal Bouřa, vedoucí odboru investic a majetku. Oblast zdravotnictví prezentoval Zdeněk Švanda, předseda představenstva nemocnic Plzeňského kraje. O sdělení vybraných zakázek z oblasti dopravy se postaral Pavel Čížek, náměstek hejtmana Plzeňského kraje pro oblast dopravy. Dneska tady budou prezentovány třeba dlouhé úseky 8-kilometrové silnic, jako je třeba z Horšovského Týna do Domažlic, nebo silnice zase 8 kilometrů Dražovice. A v letošním roce budeme soutěžit i most v Liblíně, protože tam je omezená tonáž, ten most je ve špatném stavu. Rádi bychom, kdyby rekonstrukce začala někdy koncem roku. Dodavatelé se kromě představení nabídky veřejných zakázek kraje dozvěděli i praktické rady a návody, jak se o veřejné zakázky ucházet. Celý videozáznam akce najdete na webu a YouTube kanálu Centrálního nákupu Plzeňského kraje. Pro televizi ZAK František Šimánek.